Ahoj, jsem Lukáš, vítám vás opět na kanále Cestuj klasikou CZ. A dnes se podíváme zpátky do minulosti, respektive do února 2019. Auták, který teďka vidíte na vleku ještě za mým tehdejším Renaultem Espace, co by pracovním autem, tak je Škoda 125L, kterou nám svěřil klient pro to, abychom zkontrolovali její stav, respektive abychom na ní provedli takzvanou ponákupní inspekci, zrevidovali všechny vlastnosti a vady, které to auto v tu chvilku na sobě má, a doporučili pánovi další postup, jak s tím pracovat, respektive jak se dobrat kýženého cíle. To znamená naplánovat renovaci, pomoct mu nastavit rozpočet a případně to celé i realizovat. Nakonec to dopadlo tak, že to vozidlo se stěhovalo zpátky k majiteli do garáže a pokud mám správné informace, tak je tam stále a pan majitel přemýšlí, co s tím vlastně. O tom ale nebude dnešní video. To, co vám za chvíli pustím, vznikalo v únoru 2019 primárně pro projekt Car2Bears. Ten jsem chvilku po natočení toho videa odložil do šuplíku a nechávám ho ještě uzrát, ale už tehdy jsem přemýšlel o používání YouTube jako nástroje pro prodej vozidel. A víte, že s Jankem Trněným chystám druhou evoluci projektu ihned k odběru, což je fakticky, říkejme, scénář primárně pro inzerci vašich klasických autáků a youngtimerů. Už tehdy jsem si s tou myšlenkou pohrával a rád bych od vás, mých diváků, získal při této příležitosti zpětnou vazbu, protože třeba vy, kdo na mě koukáte 4 roky, co vlastně točím na YouTube, tak by mě zajímalo, jak vnímáte vývoj, řekněme, mé inzerce klasických aut na téhleté platformě. Práce na druhé evoluci ihned k odběru už se chýlí ke konci a velmi brzo vám představíme finální podobu toho celého scénáře, ale protože o tom přemýšlím a s touhle variantou pracuji už několik let a dělám si různé poznámky, včetně toho videa, co za chviličku uvidíte, tak mě napadlo ho vytáhnout z archivu a použít ho jako nástroj pro získání zpětné vazby. Kdo sledujete moji práci a koho baví, jak já přemýšlím o prodeji klasických vozidel, tak věřím, že vás to bude bavit a moc mi pomůže, když na závěr, až to dokoukáte a budete lítit, když mi k tomu všemu dáte zpětnou vazbu, respektive k tomu, čeho jste si za celou dobu, co na mě koukáte, všimli, a současně bych taky rád od vás věděl, na co všechno byste se chtěli v budoucnu těšit na kanále o starým železe. Já používám YouTube a videa obecně pro podporu, pro inzerci a pro ukazování našich ideí a našich prací na starých škodovkách v rámci projektu Cestuj klasikou CZ. Tyhle ty věci jsou mým živobytím, škodovky, žiguli, Miaty, kdo mě znáte, tak to víte. A já jsem začal dělat ty videa primárně jako, řekněme, inzertní nástroj. Technicky vzato mnohými jsem byl označován z kraje jako takový Horst Fuchs se starým železem, což je vlastně technicky nádherná pochvala, tomu jako moc si toho vážím. Protože v tom případě si můžeme myslet, že to značí, nebo že se zatím skrývá to, že ta prezentace moje je adresná, účelná a funkční. To musím trochu potvrdit. My, co se týče třeba prodeje, takovejhle auťáku, tohle teda není skladový vůz, to je zákazníkovo, na tom se dělá servis. Tak co se týče skladových auťáků, tak vůbec YouTube používáme jako inzertní nástroj, kde se točí video o tom, jak to auto vypadá, jak funguje, jak jezdí, a takovýhle inzertní, takovýhle vlastně technické reklamy já jsem začal před nějakýma 2 rokama pchat do těch internetů, strkat je na ty YouTube, linkovat je potom po celých širých Facebookách a teďka nově se mazlím i s Instagramem a v podstatě jsem až překvapený, jakým způsobem to funguje. Jsou tam vlastně asi, bych řekl, skoro 3 takové jako užitečnosti a kouzelnosti pro mě, takové překvapení a wow věci. První wow věc, jsme schopní na základě videoprezentace ten produkt náš, to znamená to auto konkrétní, tak jsme schopní ho reálně prodat. Respektive přijde třeba gentleman, pustí si video, řekne si, aha, ok, tak to auto vím, v jakým je stavu, vím, jak funguje, známe k tomu všechny technické fakta, tak si potom třeba jenom zavoláme, potvrdíme si to, co on navnímal z toho videa, ten takovejhle konkrétní člověk. No a pak už si jenom ladí smluvní dokumentace, to auto se platí, posílají nám ty lidé plné moci, my to za ně doprocesujeme celou legislativu, to znamená to auto, si u nás takhle zaplatí, pošlou údaje pro převod, my to přepíšem a dovezem, pokud si k tomu nedoobjednají žádnou další službu z nějakého servisu, tuningu nebo tuningu v uvozovkách samozřejmě, z nějaký renovace nebo tak, tak rovnou potom dodáváme na klíč, vezem to auto takhle na vleku až přímo k tomu klientovi. To je jako skvělý, že vůbec YouTube jako takový tady je, protože díky tomuhle mě značnou měrou roste ten biznis. Druhá věc, co já jako tvůrce videí, proč jsem překvapený, tak je to, že kolem takovejhle věcí se mi na tom kanále Cestuj klasikou CZ, tak se mi začíná dít fanouškovská základna. Ano, přátelé, přestože
drtivá většina toho obsahu mýho je inzerce, je to reklama, je to komerce jako blázen pro některý. Tak, protože děláme tematické věci na pouze starý autáky, škodovky, žiguliky, Miaty, tyhle ty všechny naše věci, i ty klasický offroad, kde tak. Tak se kolem toho vlastně je fanouškovská základna. Takže to video, pak, když se na něho budeme chtít koukat jako na produkt, tak díky tomu videu, díky reklamě, kterou vytvořím na svou práci v té chvíli, tak tak je to fanouškovský obsah, což je skvělý. No a třetí věc, v roce 19 já celou tu myšlenku takhle uchopuju a posouvám malinko dál. Točení videí by se pro mě mohlo stát ne úplným, ale částečným živobytím, protože tohle to všechno budeme dělat i třeba komerčně pro subjekty třetích stran, pro dílery klasických autáků, pro renovátorské firmy. Dělal jsem třeba teďka kampaň s tím obytným autem, to jste asi zachytili. A celý je to o tom, že si mě ty subjekty, kteří chcou promovat to svoje něco, tak si mě hledají, protože dělám za A tematický obsah, je na pouze takovejhle, a za B můj divák, který tam za mnou chodí a který je můj fanoušek, tak od samého začátku je zvyklý na to, že to je inzertní prostor, že my tím promujeme naše služby, promujeme tím naše produkty, dáváme přímo možnost, pojď člověče, vidíš video, kup si to, tady máš cestu jak na to, tak tohle to všechno děláme. A právě z toho titulu se mi rozrůstají i možnosti, jak přetavit, krásný český slovo, jak přeměnit tuhle tu mou vášeň, byť rizí amatérství, protože pokud na ten kanál koukáte, tak víte, že to není vysoký level režie, že to není vysoký level střihu, že to není vysoká scenaristika, že to je prostě jenom kudrnatej šmoula, který strčí ksicht před kameru a něco blábolí o nějakým starým železe. Ale ono to, přátelé, funguje a to je na tomto kouzelný. YouTube jako nástroj je skvělej, kdo ho používáte aspoň trochu podobně jako já, pište do komentářů, pojďme se o tom bavit, pojďme o tom třeba vytvářet nějaký společný materiály, protože za mě je třeba škoda, že takovýmhle věcem obecně autákům z pozice obchodu, že se vlastně nikdo nevěnuje. Já jako zní to velkohubě, napište mi, pořádně mi dejte bídu do komentářů. Já si třeba myslím, že velkohubě skutečně, že jsem do jistý míry takovým jako průkopníčkem malinkatým na úrovni československýho YouTube, který za prvé takhle tematicky a za druhé tvrdý biznis řeší i na úrovni toho kanálu, respektive, že to, co se mně povedlo, nebo já to vnímám jako obrovský úspěch, že se mi na reklamy, které já točím, takže se mi chodí koukat fanoušci proto, že se je to baví. Jo, představte si, jako byste značením hltali, nevím, reklamy na nějaký šampony nebo na něco takového, jo? Že jste fanoušek šamponů, tak na to koukáte. Nevím, mě to strašně baví ta myšlenka, pište mi to do komentářů, já jdu dál makat. Jo, asi takhle, abyste si udělali záběr, tak si takhle vyjedete kus nad místo, ze kterého vyjíždíte, a tam někde si necháte zahozenou kameru. Což je, jako to asi uvidíte, tam někde. To mě znáte, tak víte, že běh mě úplně neinteresuje. Díky za pozornost, pokud vás to bavilo, dejte tomu palec a nejvíc ocením, když mi do komentářů napíšete, jak to na vás působí za celou tu dobu, co na mě koukáte, a současně, když nám svými podněty pomůžete to celé posunout zase dopředu. Mějte se skvěle, buďte zdraví, pokud to aspoň trochu jde, seďte doma na zadku a až to podmínky dovolí, tak cestujte klasikou. Zdarec!